Ty už máš vybojované vítězství. Byl to Ježíš, který prošel tu cestu a vybojoval vítězství. Proto jeho touha je, aby tě naučil žít vítězně. Jeho chtění je, aby ti ukázal cestu, jak můžeš žít vítězný život i v tomto hříšném světě. Někteří říkají, že se nedá žít svatě v tomto světě a já ti chci říct, je to trošku omyl. Odmítni to, protože to může být jedna velká lež ďáblova, proč ty nedokážeš vítězit. Amen. Musíš mít vítězství. Řekni haleluja. Já jsem povolaný do vítězství, takže Pane, uč nás dnes. Odmítám být křesťanem, který prohrává. Odmítám být křesťanem, který je někde dole a na dně. Nemusíš prohrávat. Nemusíš být oklaman tím, že to nejde. Odmítni tuto lež a nastav se na takovéto poselství, že je to možné. Jde to. Jsem svobodný. Jsem požehnaný. Jsem vítězný nad hříchem. Hřích nade mnou nebude vládnout. Já budu vládnout nad hříchem. Já budu vládnout a vítězit. Mně byla dana koruna na hlavu. Mně byly dany klíče a já budu otvírat. Ne ďábel bude vládnout, ale já budu vládnout. Jemu vláda byla vzata a mně byla dána. Ježíš zvítězil. Haleluja. Jeho vítězství chce dosáhnout i tvých vítězství. Takže učme se od mistra. Učme se od Pána. Naučme se žít život vítězný. Myslím si, že každý z nás toužíme potom žít úspěšně, žít vítězně, mít úspěch a zdar ve svém životě. Amen. Ty jsi uvědomil, že vlastně bez Krista jsi úplně na dně. Ale nemůžeš zase být na dně, když jsi s Kristem. Kristus je pravda. Kristus, ano, je pravda, lidi. A on není lhář. A jestliže on říká, že to bude fungovat, tak ti zaručuju, bude to fungovat. Amen. Ale chci ti říct, že u Boha to jsou jiné způsoby, než jsou způsoby světa. My jsme jiní, než je svět. My jsme kvalitnější, než je svět. Ty jsi lepší. Takže tvoje vítězství je zaručené v něm. Nejsi povolaný do prohry, nejsi povolaný do otroctví, nejsi povolaný na to, abys ty zase upadal v hříchu. Jsi povolaný do vítězství. Jsi povolaný do svátosti. Ještě tě musím pozbudit, musíš tomu věřit. Apoštol Pavel říká, složte všechny ty věci, které se snaží vás ovinout a svázat. Buďte lidmi, kteří umí složit tady tyto věci, tento náklad. Naučte se jednat s tím špatným nákladem. Lidi, abyste jednali se špatným nákladem, musíte nejdřív vidět, že to je špatné. Mnoho lidí dokonce hřích tak pěkně omlouvají a řeknou, to nevadí, proto ten hřích vládne u nich. Nikdy nesložíte nepravost, pokud nejdřív neuvidíte, že to nepravost je. Takže musíš vědět, co je hřích. Musíš vědět, co se Bohu líbí a co ne. Musíš rozumět tomu, do čeho Bůh tě chce vzít, od čeho tě chce uchránit. Jestli toto nemáš v rozpoznání, tak vlastně neuvidíš, v čem je hřích a v čem je spravedlnost. Nerozpoznání způsobí, že lidé jí i odpadky namísto toho, aby si užívali chléb čerstvý v domě. Nejeste odpadky, my nejsme odpadkový koš. My jsme chrám Boží. Vy jste chrám Boží. On si nevybral krásné stavby. On si vybral tvého ducha. Chce přebývat v tobě a je v tobě. On říká, kdo ničí chrám, toho zničí Bůh. Takže ten chrám je svatý. Jestliže ten chrám je svatý, tak mluví ne o nějakých svatých, mluví o tobě, že ty jsi chrám a ten chrám je svatý. Haleluja. Jestliže toto vím, potom se musím postavit do té úrovně svatých. Někteří z vás pochybujete o sobě, že jste svatí. Pochybujete o krvi Ježíše Krista. Pochybujete o kříži Ježíše Krista. Pochybujete o jeho dokonalé oběti. A toto je největší klám. Lidi, jeho oběť je dokonalá. Nikdo takovou oběť nepřinesl. Každá oběť, která byla přinášena,
byla přinášena z tuku beranu, z krve beranu, ale nebyla přinášena takto, jako ji přinesl Ježíš. On vzal svoji vlastní krev a vešel do velesvatyně svojí vlastní krví. Ne krví kozlů, telát a beranů, ale svoji vlastní krev položil za tebe. Takže ty jsi svatý. Je zaplacené výkupné, nejsi dlužník. Jsi nové stvoření v Kristu Ježíši. Starý člověk v tobě zemřel. Už jsi měl dávno pohřeb. Nečekej na pohřeb. Nekupuj kamenné desky ani hrobky. Ty už jsi dávno zemřel. Ty jsi vstal s Kristem v novotě života. Toto je tvoje úloha. Nový život. Vzkříšený život. Spravedlivý život. Svatý život. Život plný pravdy, ne lež. Život vzkříšený s Kristem. Ježíš už znovu neumírá. Ježíš znovu nejde na kříž. On už sedí na trůně. Už sedí na trůně. Musíš usednout s ním, aby si královal s ním z vrchu. Jako královské dítě. Jako někdo s autoritou. Jako někdo s poznáním toho vím, kdo jsem. Jako někdo, ne kdo prohrává a kdo stále je otrokem, i když už je dávno vyvedený z otroctví. Pro nevědomost lid hyne. A někdy, když to vypadá, že jako by už jsme leželi, stále bojujeme. A nedovolíme, aby si tahal naše nohy. Namísto toho, aby se chytil, my do tebe kopnem. Promiň, ďáble, ale na to jsem povolaný, abych dělal tu práci, do které Ježíš mě povolal. Šlapal dál po tvých skutcích temnoty. Šlapal dál po tvé síle. Haleluja. Nevím, jestli se vám to líbí, pokud ne, tak možná chcete dál tu depresi mít na sobě. Možná dál chcete mít ty břemena na sobě. Dál chcete mít tu prohru na sobě. Pokud ji nechceš mít, uč se. Uč se. Amen. Někteří z vás říkáte, už mám dost toho života, tak je čas, aby ses něco naučil. Už mám dost takového manželství, je čas, aby si něco změnil. Já chci lepší život, tak on nepríde len tak sám, nepriletí sám. Amen. Budeš muset některé věci získat, aby se uplatnil ve svém domě. Některé věci jsem ani já nedosáhl, pokud jsem se nejdřív nenaučil. Takže odložte každou zátěž, každý hřích, snadno ovíjející a s vytrvalostí běžme závod, který je před námi. Jak ho máš běžet? Upřeně hledit se na původce a dokonavatele víry Ježíše, který je největším příkladem vítězství, největším příkladem života, největším příkladem radosti, požehnání, největším příkladem na všechno lidi. Takže co je důležité pro mě? Abych běžel s upřeným pohledem na Krista. Takže nemůžeš mít běh, pokud se nedíváš na něho. Pokud nerozumíš jemu. Nebudeš mít vítězství v domě, pokud nerozumíš Pánu. Mnoho lidí chcou tak rychle změny, ale rychle změny nezmění tebe. Změní jenom tu situaci, ale ty budeš stále špatný. Víš, proč potřebujeme změny? Protože jsme špatní. Nechtějte měnit věci u vás. Změňte je nejdřív ve vás. Protože kdykoliv potom přijdou, budete umět bojovat s nimi. Nebudete čekat, až vám to někdo vybojuje. Vy sami se postavíte jako bojovníci a budete bojovat. Přestaňte se dívat na vlny, dívejte se na něho, co dělá s vlnami. Mnozí se dívají na vlny, namísto toho, aby se dívali na Ježíše, co dělá s vlnami. Takže přestaňte se dívat na vlny. Přestaňte kázat o vlnách. Přestaňte kázat o těch lžích. Kážte o tom, co dělat s vlnami. Mnozí umí postat a říct, to je těžké.
Ale málo kto postane a řekne, na to těžké mám lék. Mám způsob, mám moudrost, protože jsem ji přijal od mistra. Haleluja. Jako křesťané bychom neměli být ovládáni hříchy. Neměli bychom být tady pod touto nadvládou temnoty. On už není naším vládcem. My jsme zemřeli ďáblu. Zemřeli jsme hříchu. Jsme zkříšeni s Kristem. Pozbuzuju tě.